nice to know, delightfully charming to know. Martine, co pro tebe znamená slovo gentleman? Podle mě to je muž, který o sebe pečuje jak zevnějškem, tak vnitřně, duševně. A muž, který se dokáže dobře chovat, nejenom k ženám, ale i ke svému okolí. Muž, který má nějaký cíl v životě, za kterým si jde, a není to ten člověk, který se jenom povoluje u televize. A je to taková jakási životní cesta, kterou si myslím, že spousta mužů může jít. Ty jsi hodně cestoval, byl jsi druhý na soutěži Mr. International, takže máš asi dost srovnání mezi tím, jak se chovají pánové v zahraničí a jak se chová to, čemu my třeba s kamarádkami říkáme ČM, čili český muž. Jak bys to definoval, ten rozdíl? Je tam spousta rozdílů. Muži ze zahraničí, dejme tomu ve Španělsku, kde jsem žil, tak se chovají k ženám lépe. Je tam více pozornosti, italští muži jsou tím známí, Francouzi jsou tím známí také. Je tam hodně rozdílů, ale myslím si, že to jsou rozdíly, které se dají smazat, které se čeští muži můžou naučit velmi jednoduše. O toho tady jsme, aby jsme trošku ukázali ten směr. A je spousta konkrétních případů, ale myslím si, že my je budeme probírat v těch dalších a dalších dílech. Ve 20. letech vznikl časopis Gentleman, který měl právě přesně ten cíl, co ty si teď popsal, aby ten muž vlastně o sebe pečoval jak po té tělesné, tak duševní stránce. A taky bylo jeho cílem, aby potíral, cituju, přehmaty našich hejsků. Tak kdybychom se podívali na ty typické přehmaty dnešních mužů, tak v Česku, co bys jim třeba vytknul, aniž bychom chtěli příliš generalizovat? Já se třeba nechci moc vyjadřovat o stylu oblékání, protože každý má nějaký svůj styl. Já nikomu nic nechci vnucovat, rád bych šel příkladem. Čeští hejskové, jak jsou nazvaní v tom časopise, což je samozřejmě vtipný název, dělají různé přehmaty. Neotvírají ženám dveře díky emancipaci, která tady je, což je samozřejmě výmluva. A chovají se špatně ve společnosti a když se člověk opije a dělá problémy kolem, tak to mi taky přijde jako neslušné chování. A je to spojené taky s tím, jak se chovají k sobě lidé v okolí. Takže muž by měl být vychovaný a snažit se tak nějak s každým vyjít, ale samozřejmě si také ne všechno nechat líbit. Ty jsi zmínil ten alkohol, v Česku je dost benevolentní vztah k alkoholu obecně a ono to samozřejmě s tím chováním souvisí. Jsi úplný abstinent nebo jak to máš? Já mám alkohol samozřejmě rád, já myslím, že alkohol je dobrá věc ve společnosti, ale samozřejmě také ho piju s mírou a snažím se to omezovat tak, abych se dokázal kontrolovat. Občas samozřejmě jsme jenom lidi, takže se to může stát, že se člověk trošku napije, aby si trošku odreagoval. Ale jsou nějaké limity a pokud člověk to dělá každý víkend, tak trošku ztrácí smysl v tom svém životě a myslím si, že o tom to taky je pro toho muže, aby místo toho, aby se o víkendu opíjel, tak aby měl nějaký cíl a za něčím šel. My jsme se dívali na takovou krásnou fotku Tomáše Garrigua Masaryka, prezidenta, který v roce 1931 měl 81 let, koupal se v Židlokovicích, vypadal výborně a byl u toho takový popisek, který právě popisoval jeho životní styl, co se týče střídmosti, co se týče cvičení, co se týče péče právě o ten duševní rozvoj a kondici i o to, aby uměl dobře reprezentovat, protože má nějaký závazek, co by představitel země. No a když se podíváme na tuhle celou takovou jakoby kombinatoriku, na tu disciplínu, co ty si myslíš, že je důležité, aby člověk tu disciplínu měl, aby ji našel v sobě, protože ono je to hrozně snadné se vzdát. Všechno je to o návyku. Co si člověk vytvoří jako návyk a každý den praktikuje, tak tomu potom v životě přijde jako normální věc. Takže to, co vy budete praktikovat, dejme tomu 3 týdny každý den a budete se to snažit držet a překonávat sám sebe, tak to se vám tak vryje do vašeho chování, že už to budete brát jako přirozenou věc a už budete přemýšlet nad tím, že jak jste to vlastně mohli dělat nebo nedělat v minulosti. Ty jsi tady mluvil o těch vizích, že každý muž by hlavně měl mít nějaký směr někam, kam jde. Jak ty jsi to pro sebe třeba tohle definoval? Mm-hmm. Jak já to samozřejmě definované tak nějak mám, ale pořád si to definuji, protože to je cesta životní. O svých cílech se muž nemusí bavit, ty může mít v hlavě a musí podle toho konat. Když se o něčem bavíte, tak to potom neděláte. Takže já si nechám pro sebe, ale definoval bych to tak, že by každý člověk, nejenom muž, měl zjistit to, co ho baví a měl by zatím mít, dělat něco, co ho naplňuje a dělat to tak dobře, aby v tom třeba byl nejlepší, protože to se většinou stává. A ono to může znít tak hodně motivačně, ale já věřím, že když člověk něco dělá s láskou,
tak potom to může být hodně úspěšný a může se dostat hodně vysoko a je to cesta. Není to jenom ten cíl, je to o té cestě a té proměně toho člověka. Máš nějaký vzor? Někdo, kdo v tomhle třeba tě inspiroval? Já mám spoustu vzorů, já mám většinou herecké vzory. Můj velký vzor, co se týče té cesty, je třeba Arnold Schwarzenegger, Jean-Paul Belmondo z té herecké části, kteří mají krásné životopisy, ve kterých si můžete dočíst, vlastně, jakou cestou oni si prošli, aby se dostali tam, kam se dostali. Ale je spousta českých vzorů. Každý si musí tak nějak najít ten vzor, dejme tomu v té profesi, ve které on dělá, protože potom se může od nich inspirovat, když toho dosáhl jeden člověk, jakým způsobem by toho mohl dosáhnout on. Dneska často lidi už v tom internetovém prostředí nejdou dál, než že by přečetli třeba jenom samotný titulek, ale to čtení je hodně důležité. Máš čas na čtení? Čteš? Jaké knížky? Mm-hmm. Tak já se snažím číst dostatečně, snažím se číst každý den. Dříve jsem četl knížky, jako bylo science fiction a tak dále, ale vyměnil jsem je za knížky právě osobního rozvoje a právě motivační beletrie. A to jsou, myslím, že knížky, které by se měly přečíst každý, protože tam se přesně mluví o tom, jak by se člověk měl rozvíjet a jakým směrem by měl jít. Nějaká konkrétní? Skvělá knížka pro muže, kterou by si podle mě měl přečíst úplně každý muž a spoustu z mých kamarádů už ta knížka pomohla, je knížka Cesta pravého muže. Takže tuto knížku opravdu doporučuji všem mužům, ale i ženám, protože tam opravdu i ty ženy se naučí přesně, jak vycházet mezi sebou. Abychom tady nepeskovali české muže, je něco, co se ti nelíbí na chování českých žen, kdybychom našli nějaký rys, zase nebude to to, co dělá každá žena, ale přece jen. Myslím, že spousta českých žen ztratila trošku to ženství. Posunuli to za tu emancipaci, za to, že by měl být vyrovnaný stav, co se týče peněz, co se týče chování mezi muži a ženami, ale já si myslím, že to je hrozná škoda, protože ženy by měly být rády, aby je muž obletoval, aby muž otvíral dveře. Neměly by se stydit za to, že jsou ženy a pokud je muž pustí sednout si v tramvaji, tak by to měli přijmout.